předchozích epizodách jste viděli. Chris jel do Afriky, aby zamezil obchodníku Irvingovi zde prodávat bioorganické zbraně. Po příjezdu se ihned připojila i Sheva. Společně si obstarají výbavu a vyrazili. Přijeli ale pozdě a zdejší obyvatelstvo již bylo nakaženo. Naši hrdinové jen za pomocí týmu Delfa vyvází se zdravou kůží. Nakonec vyrazili, aby Irvinga chytili v nedalekém lomu. Ten ale opět unikl. Tým Delta a velitelství mezi ním byl povražděno zbraní Nessu. Chris se rozhodl, že pojede do bažin, kde by měl být Irving. Sheva se trochu neochotně přidala. Naši hrdinové tedy čelí novým nepřátelům, domorodcům. Přesto se dostali k ropnému vrtu, který začal vybuchovat. Za pomocí Joshe, jediného přeživšího z Delty, unikli na člunu z pekla. Nazdar, lidi, tady Animátorček a vítejte při pokračování na hru Resident Evil 5. A jdeme do poslední části, třetí kapitoly, a pak už se přesoupneme, to je strašně divné, přehoupneme přes polovinu hry a půjdeme do další poloviny, která bude ještě těžší. V této kapitářská jeden emblém, musím si nějak zapamatovat už konečně. No, budeme zase za normální a skoro nic se nestalo, ale bude tady hodně velká potvora. Bude tady boss konečně, no prakticky minulý byl boss, že musí zdrhnout. V každém kole nějaký boss, že jo, nějaký ten větší fight tam je. Dáme zahájit hru. Jinak něco málo jsem pozlepšoval, někde munici, někde damage a i ševu. Utratil se všechno, co se mohlo, takže asi tak. A já bych ještě mohl udělat jednu drobnou úpravu. Nebo nemusel. Co myslíte? Ne, neuděláme. Necháme se pěkně na tento díl, abyste nic neviděli dopředu. Tak jo, pustíme se od toho. What happened to Irvin? Will, he can't have gone too far. Josh. Thanks. Right, pick me later. We got company. I'm on it. We got you, Kevin. Náš úvod zakončíme. Začneme touto... Ojajaj. Jo, paráda se povedlo. To jsem přesně chtěl udělat, učinit. Ševo, střílej aj ty trochu. Tady už byl hlavně tento problémek, který vyřešíme jenom že ničením barelu. A nějak samozřejmě během ještě let's play budu něco říkat, že se samozřejmě přečte ten soubor o Ševě. A tak asi dodáme nějaké informace, abyste jenom tak okrajově věděli. Musíš šetřit jasně municu, jakož už žádné nemáme. Ševo, ty máš samopal. To zastřel ty. To stačí, dobrý. Tady chvíli vystoupíme. Dokud máme chvíli času a musíme valit. To kolo nebude moc dlouhé, ale přesto musíme valit, jakož ještě něco budeme na konci dělat, jakože konec kapitoly a v bonusách se nám odemknou nové věcičky a... Ocasu. A Ševo. Ocasu, jasné. Ševa je ocas. Však co? Já nepotřebuji granáty, já sakra potřebuji návod do pistolky. Ševa má... A come on. Ševa má kulomet, tak ta se o to nějak postará. Já tam jsou ti to, že jo? Mě tady byli. Jasná, tady je emblem, ne? Sakryš, Ševo. Já tě... Zažádám aspoň... O trochu nábojů. Dobrý. Tak máme emblem za sebou. Dát. Hodím se ke náboje. Yes, máme náboje, paráda. Tam bude stačit. Opravdu na kritické úrovni jsme byli s nábojem. Naštěstí v tomto kole moc extrémně potřeba náboje nebudem. A pořád dávou prachy prostě bez důvodu, ale tak jsou už. No a jinak četl jsem soubor o Ševě a jsem samozřejmě dozvěděl, jak vyrůstala, že její rodiče zemřeli při nehodě s Umbrellou. Daj. Hned teď umři. A jdeme. To proběhneme.
Tam vlastně jak se chtěla pomstit, tak se vlastně potkala někde agenta nějaké asi vlády. A ten jí vlastně nabídne nějakou prácičku a ona začala vlastně s tu organizací spolupracovat. Vzdělala se v Americe. Vlastně vychovávají partizáni, tak se vzdělala v Americe, neměla žádnou rodinu. A nakonec dostala jsem k jednotce BSAA, kde vlastně působí a s námi a boje proti bioterorismu, aby pomstila prakticky svoje rodiče. No, tak asi tak jsem řekl krátkosti, ojajaj, to bouchne. Fko, wow, já jsem už mačkal Včko, ani nevím proč. Musím být hodně opatrný, jakož, že jo. Dobrý, tady toto sejme. Dobrý, musím šetřit munici, jakož máme opravdu malinko. Dobrý, ševo, můžeš si někoho vzít, prosím tě. A mám 5 ještě nábojů, tak musíme, ojajaj, Matrix. Tak pojď ševo, střílej, střílej. A jako fakt, bohužel mám málo nábojů. Sice jako mám v inventáři, jsem tam měl, že o 50 nábojů, ale whatever, co už. Jsem moc záleží náboj potřeba, nebudem to takové. A jen si náboje, paráda, paráda, paráda. Rychle sem. Tak já nebudem se zdržet moc dlouho. Tak už tady byl takový odsásek s těžkým kulometem, který nás bude útočit. Jo, jen si náboje pro štěvu. Vybavit a použít. Už je tam, ten, ano, už je tam. Já ji zažádám o Riflemanku, jakože já se o tyto postarám. Tak, první je dole. A já si vlastně převezmu roli na chvíli snipera. Paráda. Jo, aha, je jasné, já jsem to zapomněl, tady se můžete jako kryt. Jasně. Vidím. Ty nás budu házet takové to. Buď to vím, což vám vůbec nevadí. My to odstraníme takto. Já dám ševě zpátky sniper. Dát. Jak jsem trochu pomalý, jakože jsem to dlouho nehrál, tak asi tak vám to řeknu. A my se vydáme ještě sem. To je taková opomíná lokace, kde asi hodně lidí nechodí, nebo já jsem tam dřív nechodil a úplně jsem to zanedbával. A tady je právě nová zbraň, to je důvod, proč si chtěl brokovnice, protože to nová brokovnice a má daleko větší damage. Ale že jo, teď ji vlastně nevyužijeme, jakože to je ta naše vylepšená. Určitě, no možná má lepší. Mohl mi začít použít jako ještě ten samopal, co ty na to ševu. Ne, ty budeš používat sniper, paráda. Jsem na tvoje hrdý trochu. Občas. To bereme. Tohle to taky vezmeme. Toto dáme parťákovi. A toto dáme taky parťákovi. Paráda, tady si trochu nabereme. Někde by tady měl být i šperk, ale nevím kde. Ten bude, jo ten je tamhle. Takže rychle to preskáčeme. Preskáčeme, preskočíme úplně všechno. Takový drobný šperčík. A náboj do magnumu, paráda, ale já nemám místo, takže dám granát parťákovi a vezmu náboje do magnumu. Nevím, proč se krá náboj do magnumu, když to ani prakticky nevyužiju, ale dobře, necháme logiku Residenta Evil, logikou Residenta Evil a budeme dál pokračovat. A dneska se proč moc mluvím, ani nevím proč se tak namáhám. A tady nám ševa odstřelila někoho týpka a nechala nám tu nějaké money zdarma, to se dobře hodí. Jenom stovka, že jo, upgrade stojí minimálně tak 500. Pak se to dá, už jenom zvyšuje. A tady, jo, tady to musím vykupnout. Tak pojď. Já ti chci zlomit vás. A nemusíme ani zlomit vás, už je po něm. Jaké kuli? Žádné kuli. A jinak se podíváme i na bonusy, co si můžeme odemknout. Asi to budou jen nové figurky, jakož nic special. Tady zase takového nebude. Oh, to bylo dobrý. To bylo co? Šel, to koukáš. To koukáš. Ty nemáš vlastně místo, šel, že jo? Já ti zažádám o tady tohle. Tady toto můžeme zahodit. Nevadí. Plánoval jsem, že to bude lépe hozené, ale nevadí.
Potřebujeme jí dát nějaké, že jo, náboj do pistolky, aby pořádně střílela s tou zbraní. Jakož pistolka je asi nejlepší a pořád asi bude. Takže vezmeme tady tohleto a teď musíme trochu podstoupit. Tady je herb. Takže já dám tohleto ševě. Vezmu herb a vylečím nás. Vidíte, tak jsem prakticky úplně level 9999. Tak já nevím, proč je tady toho... Toj... O, už jim pržám byl. Nevadí. No jdeme. Jak tady jsou to stacionální zbraně, které... O, jasné, tak to se to používá. Počkej, já můžu... Jak to zničit? Aby mě vpítla nábojema. No ní. No ní. A já si naštěstí nikdo nebude. A my si rychle skočíme tady ještě. My si podíváme tam, co tam všechno možně je. Už tady... Po tom baráku nic nezbylo, to je škoda. Já jsem doufal, že tady něco zbyl po tom baráku. Takže si můžu něco vzít. A jiné můžeme se skočit, ano, rychle, výborně. Tam se další námi do magnumu, nebavíte, všechno vidím, všechno se beru. Bude čekat trochu těžký... fight. Já zažádám on zase o tady herb, dám toto ševi, ať si zase nabíjet... Aha, hodně si nabila teda. Pět nábojů si nabila do pistole, no nevadí. Lepší jak nic, ne, ševo. Dneska se moc nafarmíme, ani si to moc nevylepšíme. O, ale tady to tohle, to je pěkné. Když jsem doufal něco víc. Doufal jsem něco více. No. Tak pojďme. Skočíme sem. Ne, to nebyl náboj do magnumu, to jsou klasické náboje. Ergo. Tady ještě mám tady tohleto. Jasné, ty páky pak musíme naraz... Vlastně nepůlnout, jak je to slovo, zatáhnout za mě dneska. Ale, tady ti to ocáskové nám sem došli, zase. Jsem úplně nadšený, že jste sem došli. Jako fakt, bych být bez vás umřel. Vážně jako. Proč se smějete? Je to pravda. A zase to začíná lagovat, doufám, že se Frapsík nezlobí. Frapsíku nezlob. Máme dneska důležité poslání. Já jsem strašně levý nikdy, já se to omlouvám. Ale... Kde sakra chcípl? Já jsem ho shodil do té vody, to je špatné, mohl jsem si nějakou munici za něho. A ne, ne, ne. Já ho musím shodit do vody prostě. Tak pojď, paráda. Tak dobře, no. A teď pojďme se tam si páky a konečně vypadne se toho lokace a to už bude konec. Nebojte se, konec už se nebude ještě. A bude konec toho lokace. Kterou jsem vybral docela rychle a která bude dokonce rychlá. Jasné, už jdu šel. Klídek. Prostě klídek. Voda klídek Alhárko. Tak. Ta synchronizace a kooperace prostě těchto dvou lidí je neuvěřitelná, prostě úplně ve stejný moment si ho vůle zatáhnu za tu páku, prostě geniální. 10 z 10, a teď si musím pohnout. Ne? Poukni. Jo, to jsem přesně zamýšlel. Proč budeš ten herb by? Ten herb je ti úplně napr. No tak rychle, pojď, pojď, pojď. Joshi, padáme odsaď. Šiva takhle naskočí. Ojejej, Joshi, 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 dobrý. Paráda, a je to.
you going to do about them? You're just one of Excella's playthings! It was your master who was supposed one to more time. What are you going to do about that? Alright. I'll handle it! Use it. You're making me look bad! Who do you think got this entire operation off the ground? Research like this doesn't fund itself, you know. Yet everyone looks down on me. But not anymore. Don't do it! Ano, a tak to budou vypadat. Tak to budou vypadat potvory v Resident Evil vlastně. Takové velké. Tak musíme teď střílet na viditelné lehké místa, nebo na viditelné lehké místa. Ten už je na místa zranitelné. A to bude teď tady toto oko. A cechuju, ano. Dobře si to pamatuju. Musíte si pohnout. Dobrý, paráda. Teď nám to dobře jde. Pořád ještě není to oko červené. Kdyby jsem... Však už střílím jeho slavinu. Come on, co mi povedlo. Já jsem to stačil přesunout ty prsty, tak už byl pryč ta podpora. Musím hlavně dobře spolupracovat. No spíš rychle se přesunula. Tady máme jenom... Oh my bože. Paráda. To se nám jak povedlo. A přímo do očka. Kámo, máš to v oku. Už se mi to tak dobře nepovedlo. A mohl by se nám, teď jsem střelil, no ne, nestřelil jsem třeba do dečky, to je škoda. Třeba bych ho mohl zabít. Wow, pozor. Já jsem potopil, ale myslím si, že to je tady nemožné. Ale nevím prostě, jo. Co? Ojej, rychle. Ade, no tak. Tady než prostě stačím kliknout na to AD, tak prostě už je konec. Tepný bullshit. I hate it. Okej, rychle. Zvládáme víceméně. Teď by se nám právě udělala multiplayerová kooperace. Jo. Kurišáka. Já bych spíš řekl blázna. A je hodně podobný z na jednoho bosse, ale je to stejný blázna jako jeden boss v Resident Evil 4. A dokonce je podobně vypadá, trošku podobně. A ne, a už se mi to povedlo. Her, hell yes. Nevím, prosím, chtěl říct her, ale prostě jsem to tak řekl. Kdybychom se na něj s třetím RPGčkem, tak ho zabijeme. Jestli se nepletu.
Ty brdo, jako fakt jak to mám stíhat. Rychle, rychle, šovo. Dobře. Jako vážně, jestli to stačím jako nakliknout. Fefe, a prostě nestačím jen to kliknout, nestačím prostě přesunout ty prsty a kliknout na to. Jako vážně, quick time eventy tady v tom to jsou úplně šílené. A fefe, zase. Nenáš to najdu, já mačkám G a B prostě. Bullshit totálně, prostě na takovou rychlost. AD, no výborně, to už se mi daří. AD je fajn. Au je, pěkně do očka se ještě dostal. Takže jo, toto byla kapitola, kolik? 3-3. Paráda, dostal jsem hodnocení S a ještě to čekáme, jakože nám tady ještě něco načítá. Ano, v knihu si musím přečíst soubor o Ricardu Irvingovi. Určitě se ho přečtu, ale sám nějak to zhodnotím a my máme ukončit hru a máme poprvé S-ko let's play, neuvěřitelné. Ano, a podíváme se ještě do bonusů, než toto ukončíme. Máme 9000 bodů a 1830 emblémů, takže máme novou postavičku, nebo figurku, tady Josh, takže se na to podíváme. Dokončí, jasně, ještě to kapitulu. Takže Majin Mokřady, první, nebo A a C. A ještě něco, ještě byl Irving, ne, krokodýl, dobře, takže to, co jsme prakticky potkali. Irving přeměněný, a dobře, neumím číst. A toť vše. Samozřejmě jsou i spousta další věcí, jako třeba odmykání zbraní a tak dále. Což pak nám odmykne neomezenou munici. To je pak paráda, takové hardcore mody. Už se nemusíme starat na spolu munici. No, a my se podíváme do knihovny, nebudeme si číst, nebojte se ten soubor a podíváme se na figury, které máme. Takže Josh, to je naše nová figurka. Docela pěkné. Já se na tom podívám, jasné, to otáčení. Irving, to už jsme už myslím viděli, viděli. Majin Mokřady, jasné, tohoto jsme neviděli. To je hodně pěkná figurka tady toto, to se mi strašně líbí. Tyto Majinové jsou nejlíp asi udělaný, no aspoň se tak zdá, že jsou nejlíp vytvoření. Pak je Majin, další, Mokřany. O, ta ruka. Vidíte tu ruku? To je hnus. Pak tam budu ještě nový, já ti budu úplně The Most Bad S. Takže na motorce jsme viděli krokodýl. Docela pěkné svině, oni zabijou na jednu ranu, takže musíte být opatrní, když to hrajete. A Irving přeměnil, jasné, tady jsou ty velké asi potvory, no, po Karimu. Myslím, popokáry mu. Desu a Irving v čem není. Ano, taková ta chobotnička to byla, no. Hnusná.
Šílené, co? To je náš první takový velký boss fight. No. Já se ještě podívám do moje zprávy, jíte mu něco si tady... Počkej, máme novou zbraničku a máme jasné tu novou broxnu a nic nového. Mně bychom pomaličku dostali novou pistoli, dostali jsme nový poklad, jasné, to bylo to, co jsme teď našli. No, my jsme mohli prodat tady tohle, pokud se nám to podaří se nám to. Vylepšit, má to 330 damage tady tohleto a tady tohleto má kolik? 300, takže toto zatím uděláme a pak to budeme používat. Toto kombinujeme s šviníma pistolí, tak to řeknu odstranit. Máme konečně nějaké náboje do Magnumu v tady inventáři, jak už těch potřeba nebudem. Můžeme odstranit tento dražší spray a tady tento levnější, který si můžeme vytvořit během ryb. No a tady se ukončíme a rozloučíme, takže já doufám, že se vám to video líbilo a pokud ano, nezapomeňte mu zanechat líbí se mi komentář či odběr, případně dál sdílet nebo napsat návrh na zpětně a doufám, že se uvidíme při pokračování na sérii Resident Evil 5 nebo při nějaké další sérii, várky a farky a tak dále. Zatím se mějte a čuste.